Ředitelé mateřských škol se sešli s vedením města kvůli zhodnocení elektronických zápisů, ale i dalším možnostem zpestření výukových činností ve školkách. Elektronický zápis do mateřských škol byl v letošním roce spuštěn úplně poprvé. Ostrov není jediné město, kde zápisy takto fungují. Podle slov starosty obdobně probíhají zápisy například v Plzni či Brně, a to k plné spokojenosti obou stran. Ten program je náš v podstatě, byl vyvíjen a připomínkován našim ředitelkama mateřských škol a ředitelem mateřské školy jedné. A teď jsem si svolal tyto ředitele, aby jsme zhodnotili, jak proběhl. Ředitelé hodnotili celý průběh zápisů vesměs pozitivně. Navíc mohli přímo s tvůrci softwaru hledat možnosti, jak ještě program vylepšit. Nový způsob zápisu zamezil až na jednu výjimku s dvojeným zápisům dětí. Pracovníci úřadu měli navíc téměř neprodleně přehled o povinných zápisech dětí předškolního věku. Nic tedy nestojí v cestě, aby systém zápisů probíhal stejně i v příštích letech. Na schůzce byl ředitelům zároveň představen i projekt sebeobrany ve školkách. Česká asociace okinavského karate a kobuda provozuje ve Slavkově projekt Stop násilí na školách prevence kriminality na dvou zdejších školách a na jedné střední škole. Protože se projekt osvědčil, nabízíme tuto službu i pro mateřské školky. V současné době běží projekt sebeobrany ve dvou školkách v Sokolově a v Horním Slavkově. Výuka se samozřejmě liší podle věku. Žáci na základních a středních školách se učí jak teoretickou část, tak praktickou část spojenou se základy sebeobrany. Ty dětičky v těch mateřských školkách, ty se přesně učí říkat například ne, nechci, nepůjdu s cizí osobou, označit cizí osobu, umět na ní jakkoliv upozornit. Tak to je to hlavní téma a to je to hlavní gro, co učíme. Výuka by podle zkušeností z praxe probíhala zhruba dvakrát měsíčně, s tím, že děti v mateřských školách nevydrží celou 3/4 hodinu jako žáci základních a středních škol, pro ně je stanoven čas výuky na minut 30. Vše probíhá formou hry. Kdy vždycky zvolíme daná témata, buď přijde někdo cizí. Úplně první hodina působí tak, že lektor přijde do hodiny, žáci ho vůbec neznají a dá jim třeba bonbony. Od každého, samozřejmě ty dětičky si ty bonbony vždycky vezmou. Takže učíme to, že nikdy si nesmí od cizích osob nic brát. Další hodiny probíhají v podobném duchu. Děti se učí označit cizí osobu, popsat, jak vypadala a podobně. Většinou se na těchto projektech finančně podílejí školky, školy, ale i města. Jestli se projekt setká s kladnými ohlasy od ředitelů, ale i rodičů, a zda se našlo společné řešení pro financování, bude nejspíš jasné v příštím školním roce.